Co bys řekl k zápasu? Tak v první řadě bych asi řekl, že jsem teď plný emocí a hrozně rád bych tady řekl něčeho, čeho bych litoval. Jo, takže. Ale co bych řekl k zápasu? Já věřím, že jsme měli výborný vstup do utkání. To myslím si, že bylo markantní. Měli jsme náboj, měli jsme pohyb. Řekl bych, že soupeř z toho byl trošku i zaskočený chvílemi. Nicméně, přišla druhá třetina, to jsme prakticky nevylezli z obranného pásma. Nedokázali jsme ty kotouče dostávat z naší zóny, trochu si pomoct. To nás stalo, myslím, že 3 branky a pak už bych řekl, že soupeř si to zkušeně hlídal. Předtím porazit první Vítkovice. Říkali jste si, že teď by to mohlo být taky, když máte soubus prvního Pardubice? Já bych neřekl, že se nějak jako specializujeme na první nebo druhý, to je nám v podstatě jedno. My potřebujeme získávat 3 body a ať je to kdokoliv. No to tak škoda, no. My jsme si mohli trochu pomoct, jak říkáte, ale nepřišla. To asi těžký hledat, ale v čem to bylo ten výpadek? V té první třetině, jak říkáš, tam vůbec nevypadlo, jako kdyby jste měli respekt z prvního týmu v tabulce, nebo tý druhý sám říkáš, nevěděli jste box pásma, ta hra jakoby se rozsypala, kde se to tak najednou přetne? To jsou malé věci, malé detaily, tam prostě, jak jsem říkal, jednou se to nevyhodí z pásma, když je to potřeba, neprostřídáme se, jsme tam pak dlouho, soupeř prostřídá, protože tu střídačku má blíž, a už se to pak nabiluje prakticky jak sněhová koule a ten ta flow, to momentum pak získává soupeř a jak jsem řekl, to se pak nabude jak sněhová koule, někde se to blbě odrazí a to vás zůstává víc a víc pod deku a hrozně těžko se z toho potom zvedá. Asi na rovinu můžeme říct, že nebejí ta doma blízka, který tam měl docela dost akrobatický zákroky, možná to mohlo být ještě větším rozdílem. To je jako fenomenální výkony, jsme mohli vidět všichni a jako smekám, prostě to bylo neskutečný. Za mě mrzí, že jsme tam byli občas jak namalovaný prostě, protože ten chudák kluk ten tam opravdu ze sebe vydal duši. Bylo vidět, že Pardubice jsou našláplí, že to je třeba největší favorit na titul podle tebe, nebo jak na tebe působili na lidi? Já tohle moc nějak neřeším. Říkám, my prostě potřebujeme sbírat 3 body, ať je to kdokoliv. Bylo vidět, že v první třetině můžeme hrát s každým. Otázka, jestli soupeř podcenil, nepodcenil, to nikdo neví. Ale myslím si, že kdybychom uměli navázat na ten výkon v první třetině, takže tam naděje. Pořád jste poslední, ale ten odstup tam není zas tak velký, to je pozitivní pro vás, je pořád o co hrát, nebo jak to vnímáte, když se nemůžete odlepit ze dna, tak... Samozřejmě jsme na dostřel, jo, já bych hrozně rád, aby soupeři o nás věděli a my hrozně nic nezdáváme. Máme ještě do zápasů prostě a věříme, že to urvem. Šanci budete mít v podstatě už v Karlových Varech, to je jeden z těch soupeřů, který jsou na dostřel. Zápasy o 6 bodů vám letos moc nejdou, s Budějovicema to nevyšlo. Je to větší motivace v těch Varech to zlomit? Už bych se nebál říct, že je takový tradiční soupeř, co se týče různých baráží a podobně. Musíme navázat na první třetinu s Pardubicemi a pak věřím, že dokážeme porazit a že dokážeme porazit kohokoliv.